Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Argumentem odpůrců přímé demokracie je mimo jiné to, že každý občan má v současnosti možnost založit vlastní politickou stranu a ucházet se o místo v parlamentu sám. Tento argument ovšem ignoruje princip svrchovanosti lidu. Ta se odvíjí od možnosti určovat, jakým způsobem se přijímají rozhodnutí. Je přece jasné, že většina lidí by se chtěla k mnoha otázkám vyjadřovat, ale pouze několik lidí aspiruje na místa poslanců v parlamentu. V demokracii je třeba toto přání respektovat. Kdokoliv, kdo proti přání většiny prohlásí, že přímé rozhodování není povoleno a že pokud chcete dosáhnout změny, musíte získat místo v parlamentu, staví se do pozice nadřazenosti a porušuje svrchovanost lidu. Pokud se lidé chtějí vyjádřit ke specifickým otázkám a není jim to umožněné, je jasné, že lid ve svých rukou moc nenese. Dalším argumentem odpůrců přímé demokracie je to, že poměrný volební systém je u nás prostě prý tradiční. Tradice? No, tradice byla také vyslýchat obviněné na mučidlech nebo boží soud. Argument, že tradiční je něco, na co jsme zvyklí, je ta největší hloupost. Takový argument řekne jen ten, kdo už žádný nemá. Už Masaryk chtěl naopak dospět k přímé demokracii švýcarského typu a první prozatímní československá ústava obsahovala všelidové hlasování, ale faktem je, že masivní odpor politických stran tuhle myšlenku zhatil. Zastupitelská demokracie je taková forma polodemokracie. Je to ústupek mocných tlakům zdola, ale takový ústupek, který zachovává moc jako privilegium. Ti, kteří mají peníze, si mohou kupovat volby. Ti, kdo mají velké peníze, si kupují celé politické strany. Tedy principem skutečné demokracie by měla být přímá demokracie, kde mají skutečně poslední slovo majitelé státu, tedy občané. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD prosazuje jako jediná parlamentní strana změnu našeho politického systému směrem k přímé demokracii, tedy k přímé a vymahatelné odpovědnosti politiků. Prosazujeme přímou volbu a odvolatelnost politiků a soudců a také jejich osobní hmotnou a trestní odpovědnost. Prosazujeme také široký zákon o referendu, aby občané mohli v zásadních otázkách sami rozhodovat o své budoucnosti. Sobotkova a Babišova vláda ale referendum i odvolatelnost i hmotnou odpovědnost politiků tvrdě odmítá. A již minulý rok nám tyto naše zákony zamítly. Prosím vás tedy o podporu ve volbách do poslanecké sněmovny příští rok v říjnu, abychom mohli co nejvíce prosazovat náš politický program. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných a zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.